dneska tady máme hezkou věc od Alby. No, máme tady moc hezkou věc od Alby. Vzali jsme si na pomoc tátu, protože ho to taky zajímá. Protože tyhle dvě věci od Alby můžou udělat službu i dospělým, nejenom dětem. My máme od kouzelného čtení hravou angličtinu a interaktivní mluvící globus. S kouzelným čtením se děti zábavnou formou dozvědí spoustu zajímavých a užitečných informací. A není jenom hravá angličtina, Zuzanko a Globus, je tam spousta a spousta těchto knížek. Ty mladší předškolní si můžou například vybrat čísla nebo zvířátka. Pro školáky je tam třeba hravá přírodověda, Česká republika, je tam spousta variant a vy si z toho můžete vybrat, co jenom chcete. Kouzelné čtení, v čem je to kouzlo, Zuzanko? Co tam uvnitř asi bude? Je tam taková kouzelná tuška. Je tam elektronická tuška, kterou se dotkneme nějakého obrázku nebo textu v té knížce a nebo na globusu a ozve se nějaká, buď to informace, otázka a nebo úkol. Kouzelné čtení rozvíjí dětem myšlení a jak jsem už řekla, určitě i dospělým. Co neumíte zeměpis? A nebo co neumíte zeměpis, na to já jsem vždycky byla špatná na zeměpis, Zuzi. Ale zase angličtina mě vždycky bavila. Zuzanko, co tebe víc baví? Hledat nějaký země, státy na globusu nebo angličtina? Ten globus tě víc zaujal. Kouzelné čtení a jejich knížky jsou nadabované českými herci, to je na tom zajímavý. Takže vy tam můžete slyšet hlas populární osobnosti, jako je třeba Jiří Lábus, Josef Sommer, Otakar Brousek, mladší Zora Jandová, anebo Jaroslav Plesl a taky mnozí další. Takže kdyby vám ten hlas byl trošku povědomý, tak jsou to opravdu známí osobnosti. My vám dneska ukážeme, jak to všechno funguje. Jak funguje elektronická tuška, jak vypadají ty knížky a hlavně ten globus. A protože, Zuzanko, je korona, a všechny obchody jsou zavřený. Ten kurník jeden, tak ale vůbec nevadí. Vy tyhle krásné věci seženete přes e-shop Alby a můžete taky napsat Ježíškovi, aby se na ten e-shop podíval a třeba vám tam koupil hravou angličtinu. Takže Zuzi, ty se víc těšíš na ten globus. Co ty, táto? Já asi taky na ten globus. Na ten globus. Ta tuška se dá použít na všechny ty kouzelné čtení. A to pero si potom můžete použít na ten globus. Takže když si koupíte kouzelnou knížku, vemte rovnou i globus a tuška funguje na všechno. Na všechny knihy, dokonce jsou tam i nějaký pusle, hry, prostě je tam toho velká spousta. To hodně, no. No takže my už se dáme do toho, jdeme to rozbalit a já už jsem moc zvědavá, jak to bude fungovat a myslím si, že to bude bavit i mě. Globus máme rozbalený, je moc hezký. No a tak svítí. Takže my tam máme ty ikonky, Zuzanka nám tady tím bliká. Tady máme tu tušku. To je ta kouzelná tuška, Zuzance se hned zalíbila. Jo. Je taková veselá, je tam takový... A tady má ještě veselý stojánek. Veselý stojánek, to je super. A museli jsme udělat nějaký přípravy. Tak, vlastně v tom balení, v té tušce je nabíječka a je tam kabel do počítače nebo do nabíječky, USBčkovej. A tady je vlastně ta tuška. Nejdřív se ta tuška musí nabít a pak se musí zapnout. Takhle se zapne. Vítej ve světě kouzelného čtení. Super, Zuzanka nám to zapla a hned nám dala zvuk na hlas, abyste to dobře slyšeli. Mm-hmm. Tady vlastně se to zapíná. A tady se to nabíjí. Tady je vlastně konektor na nabití a tady je hlasitost. Můžete si tam připojit i sluchátka. A se týče nabíjení, tak vlastně je k tomu standardní kabel a ten můžete použít buď to do nabíječky, anebo do počítače. Ta tuška funguje i jako flash disk, to znamená jako přenosná paměť, to znamená, můžete si do toho nahrávat různý soubory, můžete si do toho nahrávat vlastně obrázky. No tam dokonce k tomu byly nějaký samolepky, které se dají použít, když si tam nahrajete něco svýho. Tak. A dokonce jsou tam i samolepky, kde vy si můžete přidat tu hlasitost. Jo, tady jsou ty samolepky. Tak Zuzanka už se hrozně nedočkala, už tam tím perem, už bych chtěla někde šmejdit. Tady jsou ikonky, je tam ikonka na zapnutí, na zvuk, na kvíz. Funguje to úplně stejně jako ta knížka. Tak tušku zapneme. Vítej ve světě kouzelného čtení. Začni tím, že se tuškou dotkneš tlačítka pro zapnutí. Tady tlačítka pro zapnutí. Nyní ti vysvětlím, co všechno můžeš s globem dělat. Na ovládacím panelu vidíš různé ikony. Když se dotkneš ikony s obrysem České republiky, dozvíš se název země. Když se dotkneš ikony s domečkem, dozvíš se název hlavního města. Pokud se chceš dozvědět údaje o populaci, tedy o počtu obyvatel,
Dotkni se ikony s postavami. Pokud se chceš dozvědět, jakým jazykem se v dané zemi mluví, dotkni se ikony s bublinou. Ikona vlajky ti prozradí údaje o politické geografii. Ikona s pohořím údaje o fyzické geografii. Důležitá fakta se skrývají pod ikonou písmene I a zajímavosti pod ikonou hvězdy. Pokud si chceš procvičit své znalosti pomocí kvízu, dotkni se ikon s čísly 1 nebo 2. Tak si zkusíme bublinku. Zajímalo by tě, jakým jazykem se v dané zemi mluví? Dotkni se jí tuškou. Tak nás by zajímalo, jak se mluví v Uzbekistánu. V Uzbekistánu se hovoří uzbecky. Uzbecky? V Saúdské Arábii? V Saúdské Arábii se hovoří arabsky. Arabsky. A jak se hovoří v Libii? V Libii se hovoří arabsky, italsky a anglicky. Uh-huh. A ještě zkusíme nějakou zajímavost. Chtěl bys si poslechnout zajímavosti o dané zemi? Dotkni se jí tuškou. Rusko se může pochlubit velkým a rozmanitým kulturním dědictvím. Od divadla a tance přes architekturu až po filmový průmysl. Ruská literatura zažila svůj největší rozmach v 19. století. Tak si zkusíme ještě ten nejjednodušší kvíz. Zahraj si jednoduchý kvíz na hledání států. Najdi stát podle jeho názvu. Litva. Litva. Ta je tady. Alžírsko. Alžírsko. Výborně. Egypt. Egypt, tak to víme, ten je tady. Velmi dobře. Estonsko. Estonsko je někde u Litvy. Výborně. Súdán. Súdán, tak ten je v Africe, ne? Výborně. Všechny tvé odpovědi jsou správné. Jo. Atlantský oceán. Atlantský oceán. Grónsko. Česká republika. Tady je malinká. Kde jsme, ukáž? Ty jsi našla Českou republiku? No, našla. Tak Zuzi, schválně zjistí, kolik má obyvatel Česká republika. Co zjistíš? Tady si dej tady ty lidičky, zmáčkni je. Chtěl bys vědět, kolik obyvatel daná země má? A tak teď najdi, Českou republiku. Kolik máme obyvatel, Zuzi, schválně? Počkej, to se ještě Rusko má cirka 143 milionů obyvatel. Česká republika má přibližně 10 milionů 500 tisíc obyvatel. Tak, 10 milionů. Grónsko je ostrov nacházející se v severním Atlantiku. Čína má přibližně 1 miliardu 390 milionů obyvatel. Čína, to je obrovská. Počet obyvatel Kanady je přibližně 35 milionů. Počet obyvatel Spojených států je přibližně 327 milionů. Atlantský oceán. Tam nikdo nebydlí. Jedině na dně, že by nikdo bydlel. Tak Zuzi, teď si tady najdi zase něco jiného. Třeba dáme hory. Zajímají tě údaje o fyzické geografii dané země. Dotkni se jí tuškou. Tak. Bahrajn je souostroví v Perském zálivu, ležící naproti pobřeží Saúdské Arábie a severně od Katarského poloostrova. Tak já bych řekla, že Globus můžou využívat děti vlastně až do 9. třídy. Já si myslím, že tam i spousta dospělých jako já najdou spoustu novinek. A my si, Zuzi, zase zkusíme ten kvíz a zkusíme ten nejlehčí, protože tohle je opravdu na tebe těžký, na druhou třídu. Je to jedničku. Tak dej tady jedničku. Zahraj si jednoduchý kvíz na hledání státu. Najdi stát podle jeho názvu. Jižní Korea. Jižní Korea, kde by mohla být, táta ti pomůže. Jižní Korea. Táto, ukaž nějaký kolečko, kde by ta Jižní Korea mohla být a Zuzanka bude hledat, jo? Hezky. Výborně. Černá Hora. Černá Hora. Je to kousíček, najdeme je to, kolečko. Já dám ti nápovědu, to kousíček od České republiky. Černá Hora. Výborně. Švédsko. Švédsko. To je někde, Zuzanko, tady. Hodně nahoře nad náma, Švédsko. Nad Českou republikou nahoře. Nad Českou republikou někde. Tady někde? Ano. Mají okáči, mu dašen vendě. Až to
No a my tady máme teda tu pravou angličtinu a já si myslím, Zuzi, ty jsi ve druhé třídě. Jo. Máte angličtinu? Co se tak ve škole učíte v té angličtině? Nějaký barvy. A baví tě angličtina ve škole? Jo, baví. Tahle knížka je pro 6 až 12 let. No tak mami, jdeme na to, jdeme to zkusit. Tak jo, jdeme to zkusit a ukážeme divákům, jak to funguje. Zuzanko, odevři nám tu kouzelnou knížku. My, aby jsme začali vůbec s tou knížkou pracovat, tak se, Zuzanko, perem dotkneme... Zapínátko. Tady ty ikonky na to zapnutí. Tak. A Zuzanko, my si to tady nějak prohlídneme, jak to vypadá. Tady je nějaká rodina, tady je asi maminka, tatínek, holčičky, nějaký kluk, pejsek. A to bude asi... Hello, I'm Grandpa Peter. I'm Lola, Jack and Beth's grandpa. Tak kdo to je, Zuzi, asi? Grandpa. A kdo to je? No, dědeček. No, dědeček. A Zuzanko, my jdeme na ten kvíz. Tak zmáčkně si ten nejmíň obtížnej. Zahraj si jednoduchý kvíz. Find a door. Find a door. Super. Výborně. Find a bed. Takže mě se to dneska moc líbilo. Ve škole budu určitě chytřejší. A my taky asi budeme chytřejší s tátou. Musím říct, že ti... Musím říct, že ty těžší kvízy, no měli jsme co dělat. A vy, jestli si přejete od Alby nějaké kouzelné čtení, anebo třeba tenhle výborný globus, no tak se podívejte na e-shop Alby, anebo napište Ježíškovi. No a my se jdeme učit anglicky a jdeme se učit zeměpis. Mějte se krásně!